slavnému poutnímu místu moravského Slovácka svatému Antonínku nad Blatnicí sešlo se tentokrát na tisíce lidí oděných slavnostními národními kroji. Lid moravského Slovácka manifestoval zde slavnostně pro říši a pro politiku svého státního prezidenta doktora Háchy a své zákonité vlády. Zvláštního významu dodala srazu lidu přítomnost ministra lidové osvěty Moravce, který hned v úvodu své řeči prohlásil, že moravské Slovácko dovedlo lépe než mnohé české kraje najít správný postoj k velkoněmecké říši. Ministr Moravec dále konstatoval, že se stále ukazuje, jak velký je rozdíl mezi celkem českého národa a odrodilci, kteří jsou v Londýně a v Moskvě a jejich přisluhovači u nás. Nakonec zdůraznil ministr, že celý národ musí vynaložit všechno úsilí, aby pomohl říši v jejím boji za budoucnost Evropy, má-li v novém světě něco znamenat.